neutekla. Však i zbytku se brzo věnovat ti budem. Zatím mi dej do řetěz. Přiznáváš se, ďáblovo stvoření, že jsi na čarodějnické sabaty lítala, že jsi černou magii provozovala. Přiznáváš se k těmto hříchům, potřebovat církve svaté. Ahlas, přiznej se! Palečnici, jazyk rozváž. Dobrá! Máš hledky! Můra! Čekaj na tebe lidé! Však ty mě daleko neutečeš. Stojíš, Majdi! A co já? A už jem na tebe! Chcete pikát? Mou oblíbenou palečnici! A že by si se obětovala? Viděla jsi to někdy? To ti rozváže jazyk! Děcku se vám to Až si vrátí, to nasadím na prstíčky! Začni si. Neboj se! Zatím Nic to není! já to nebudu podstatečná. O čem můžete zahájit výslech? Dál se nepřiznává. Ne! Utál si řádně. Ano! Už jí to začíná drtit prsty! Stále zapíráš vinu svoj. Ano! Sestro, vydrž! Dotky na ní. Dostatečná, jsme s tebou! A řekněme, Kapnu. 10 ran pro začátek. Pipí. Dobrá! Jo. Dokáží bejt? Pojď na něco hezkýho! Tak! Nebo na mrtvý Jak ty krysy! se přiznáš? Vymlátím z tebe to přiznání, to uvidíš! Tak! Jdou sestro, drž se! Zatni zuby! Neboj mám hejžmánek! to líbí. Spraví! Přesaď Pojď se na ní. Nechápej, Jak žába. Tak co, stačilo ti to? Stále se nepřiznáš, mně to stačilo. že jsi Nechte ji. starostu zdejší si uhranula. Uhradě. Pokračuj dál. To zatrzá čarodějnice. Tak ty se nám přiznáš. U kolika, že jsem to skončil? 20. Já se napít. U 3, že jo? Já to vím. U 3 jsem skončil. Tak je to naše. A kdyby tam byla co? Oče nepomáhá. Zmetku pekelnej. Možná jí někdo Sestro, sílu dává, s tebou. aby právu utrpnému odolávala. Otče, mě už tam nebaví tam nahoře. Pojďte se na ní, babo. Tichá. No, a tam já bych jí... Je tam nahoře. Nechám to na vás. To oběd. Ne, jestli, tak to. Chovaj se, Já nechám stejně mluvit. netrefíš, stejně netrefíš. Myslíš? Netrefíš. Hej, ráno. Volám tam na pukla. Boucho. Řekněte jí To boucho. Tam ne, a je. On spad. Musíme světcenou vodu. Přines nádobu. A jsme konečníci. Prsty už máš strcený. A už to jiné prostředky. Crusader sed nihilus, non Draco sed nihilus, Padre retro Satana, nunc vam sade limana. Amen. In nomen Patris et Filii
nepomáhá. Dále zapíráš Bude. Přiznaj se! Přiznaj se! plamen. Dobré. Palouči. Ale, nážitky, jo? Řek Tak ti nezávidím. plameny. Děl si kurzáže, aby litovala se jim příchu, Takže se očivou nebenáme. a církvi svaté. A já čistě to Což černou magii provozovala. Raky vyvolávala. A Bůh ví, jakou bestii obcovala. Však brzo pikat ti budeš. Taky na to tak někdo přišlo. Ty jsi ta další bestie. Začni. Dobrá tedy. Kasvěta. Ohněm ti rozvážu jazyk, ty kacířko. A sekluj to hlavou. Ještě! Stále nic oče. Dále zapíráš vinu svou. Já vám Řádí. opalím. Přitlač. Babinko. Nešetří. Táči se ti naposledy. Přiznáváš se, že jsi s ďábelem obcovala, černou magii provozovala, na sabaty lítala. Zdržovat ti to dále tady nebudem. Ukaži, jak skočí ten, kdo s ďáblem a černou magii obcovat ti bude. Zavří do vězení a večery rovnou pálíme. Zdržovat se s ní dále nebudu. Proveď je řádně. Pojď! Páně, ukaž se tady všem! Pojďte si ji prohlédněte! Kacířku! Karolinici! A nevypadne každý! Do podlehne! Štíku! No! Pojď se tady ještě, pojď! Prohlídněte si, vidíte ji naposledy! Dneska ji upálíme! Ale jo! Prohlídněte si ji, dobře! Ať víte, jak dopadne každá čarodějnice v tomhle kraji! No, ukaž se jim! Pořádně se jim ukáž! Tak! Prohlídni si! Ať si pamatuj, jak vypadá čarodějnice! No taky! Nížně rovnou. Ty jsi poznačená! Ty asi tebe tu asi čekám! Tak si prohlídni, takhle dopadneš! No, ty taky jsi poznačená! Koukám, že vás tady víc! Podezřelej! Tak jdeme, pojď!